Když Slavomír domluvil, ladě se objevily v koutcích očí slzičky a chvíli oba mlčeli. Ve chvíli, kdy se dívka nadechovala k odpovědi, někdo zalomcoval svraty, které oba prozíravě zevnitř zajistili. Dívka ustrašeně špitla. To bude určitě otec. Na potvrzení jejich slov se zvenku ozval rozčilený Vojslavův křik. Otevři ty, Couro, tebe zmlátím a toho knížecího Sičáka z Dolnogradu zabiji. Slavomír se už klíbnul, lehce ladu políbil a rychle řekl, já se teď raději dám na strategický ústup. Nějak to budeš muset vydržet. Kdybych teď s tvým otcem, když sobtí vstekem, měl podrobně probírat naši budoucnost, musel bych mu ublížit a možná jej zabít. A to bych budoucímu tchánovi, tedy alespoň doufám, že budoucímu tchánovi, provedl opravdu nerad. Potom si natáhnul aspoň spodní kalhoty, vzal svůj meč a dodal... Nicméně, jak se teď dívám, vrata tu jsou jediná, takže se s tvým milým otcem setkat musíme. Zatímco si Lada oblékla svoje lehké lněné letní šaty a sepnula pásek, který je zdobil, Slavomír se potichu postavil k vratům. V pravé ruce držel meč. Sledován dívčiným ustrašeným pohledem, levicí odjistil závoru a rychle otevřel jedno křídlo vrat rozzuřený Vojslav se dovnitř vřítil jako vychřice. Slavomír jej v té chvíli prudce udeřil na plocho svým mečem přes nohy. Vladyka se v bolestech sesul na zem. Slavomírovi bojové zkušenosti byly nemalé a tak dobře věděl, jak udeřit a kromě způsobené bolesti víc neublížit. Vojslav před ním ležel a nenávistně blízkal očima. Slavomír se nad něj postavil, přiložil mu svůj meč na krk a řekl Milý Vladiko Vojslavé, tak především tvoje dcera není coura. Je to milé, krásné a chytré děvče. To bys měl vědět nejlépe sám. A pokud se doslechnu, že si jí jen vlásek skřivil, tak navštívím příště přímo tebe a můj meč se na tvém krku už nezastaví. A jako výraz mé milosti a dobré vůle ti řeknu, že jsem nějak přeslechnul tvá slova o tom Sičákovi. Jinak Lada už ví, co má dělat. Já ji určitě zase brzy navštívím a od tebe budu čekat lepší přivítání. Skoprnělý otec naštěstí neviděl, jak dceři při tom projevu cukali smíchem koutky úst. Celé představení dokončil Slavomír tím, že sebral ze slámy zbytek svého oblečení a boty, ve spotkách důstojně bosky vykráčel ven, vyskočil na koně a odjel.